Softwarové inženýrství je o návrhu, implementaci, rozvoji a provozu softwarových systémů. Softwarový systém může být informační systém nějaký banky, státní správy, podniků, nebo to může být mobilní aplikace, může to být sociální síť nebo systém pro správu obsahu na webu. Umění softwarového inženýrství tak bych popsal zkratkou 3K. Komunikace, krabičky, kód. Schopnost komunikovat, prezentovat a argumentovat je pro softwarového inženýra velmi důležitá. Jednak pro komunikaci se zákazníkem a jednak pro komunikaci v rámci týmu. Softwarové systémy se totiž vyrábí v rámci týmové práce a členové týmu zastávají různé role. Například projektový manažer, softwarový architekt, tester, vývojář backendu, vývojář frontendu. A naši studenti si v rámci předmětu týmový projekt vyzkouší, jaké to je fungovat v různých rolích týmu. Oprava chyby nalezené na úrovni návrhu je o několik řádů levnější než oprava chyby nalezené na úrovni kódování. A krabičky nám k tomu velmi pomáhají. Protože jsou krabičky pro softwarové inženýry velmi důležité, věnujeme jim náležitou pozornost i v rámci výuky. Když už přesně víme, co a jak má software dělat, což jsme pořešili na úrovni krabiček, zbývá nám už jen taková třešnička na dortu, a to je implementace neboli kódování, tedy vytvoření kódu. Stačí nám už jenom zvolit si datová úložiště, tedy databáze, programovací jazyky, ve kterých systém naimplementujeme, frameworky, které nám s implementací pomůžou, a zvolíme vhodnou softwarovou architekturu a můžeme kódovat. Studenti softwarového inženýrství s námi mohou spolupracovat na různých projektech. Jsou to projekty, které řešíme jednak pro univerzitu, nebo je řešíme ve spolupráci s business partnery, anebo jsou to projekty vědecko-výzkumné. Z univerzitních projektů bych uvedl například portál DBS, který se používá pro výuku databázových systémů. Studenti v něm řeší svoje semestrální práce a je použit i pro zkoušení, takže si ho vyzkouší jako uživatelé a potom později můžou pracovat na jeho rozvoji a rozšiřování. V rámci spolupráce s biznisem řešíme projekty aktuálně třeba s firmou Renmark nebo s firmou LearnerEnon, kde studenti zkouší pomoci firmám nasadit moderní technologie, například grafové databáze, které samotné firmy ještě běžně nepoužívají. Studenti se mohou zapojit i do vědecko-výzkumných projektů, které řešíme, a tím pádem se můžou podívat i na spolupracující univerzity nebo pracoviště. Jako takový příklad bych uvedl náš podíl, naši spolupráci v projektu Elixir, což je infrastruktura pro tvorbu datového úložiště pro výzkum v biomedicíně, biomedicínská data. A v rámci tohoto výzkumu tak naši doktorandi a studenti vyvinuli unikátní nástroj Data Stewardship Wizard. Vo svojej bakalárskej práci som pracovala na tvorbe mobilnej aplikácie na výuku českého znakového jazyka pre organizáciu Tichý sviet. Potom, ako som spísala všetky požiadavky na moju aplikáciu, nasledovala fáza návrhu užívateľského rozhrania. Začala som náčrtmi na papier a následne som sa naučila používať Sketch a Figma, čo sú prototypovacie nástroje. Pomocou týchto nástrojov som náčrty prekreslila do wireframeov a wireframey som následne upravila na mockupy, ktoré už obsahovali finálny design mojej aplikácie. Během svého studia som měl možnosť podílet sa na vývoji ankety ČVUT společně s Michalem Valentou. A během této spolupráce jsem se například naučil, co to vlastně znamená spravovat velký projekt, který používá několik tisíc lidí v jednu chvíli. Zároveň jsem se naučil do jisté míry snášet stres, protože na vývoj této aplikace jsme byli po celou dobu vlastně jenom dva. Potom se mi také líbí, že jsem vlastně vyvinul něco, co se používá v praxi, a v budoucnu na tom dost možná budou stavět své závěrečné práce i další studenti.